Ahoj, čau a nás zdraví vás dneska tady vítám. Našel jsem trošku málo času, abych natočil další díl ze hry Heroes of the Storm. I když jsem tady na pokec s mým spoluhráčem, Barmikem. Čau, čau. Měli jsme trošku trénovat, ale teď máme přestávku, takže já si trošku něco natočím, on si zapaří a natočí snad nějaký taky let's play, co já vím. Možná. Tak a já bych se vám ukázal, já nevím, jestli jsme za Muradina hráli, a já si myslím, že jo. Tak já bych našel něco jiného. Co takhle třeba Kerrigan? To je ze StarCraftu. A nehráli jsme ještě nic z Diabla, že jo? No, my jsme nehráli z Diabla ani StarCraftu jsme ještě nehráli. Jo, jinak lidi, sorry, že do toho skáču, Prostě ale trošku. kdyby No. já tady melu blbosti, protože jsem ještě s jedním týpkem na TF-ku přes voice chat, takže se nedivte. No a zase mu taky trošku, aby byla trošku zábava. Trošku furt na melu. Aby byla i zábava, jo. Nemusí, on s náma hrát nebude, Barmik, bohužel je to škoda. Byl bych rád, aby se s náma zahrál, ale bude aspoň trošku s náma pokecávat. Já tím trošku! Kolikrát mu to řekl za tu jednu větu? Stealera! Tak jo, anebo zkusíme Anu Baraka. Absolutně za něj neumím, ale můžu to zkoušet. Jak ti mám říkat Steel Series? Tak jo. Dneska hrajeme Quick Match, což znamená, že hrajeme proti lidem, ne proti počítači jako minule. Omlouvám se, je to ostuda, že jsem málem prohrával proti počítači. Tak jo. Dámy a páni, začíná Anu Barak. Nevím, jestli jako se to načte dneska, protože to trvá už půl hodiny. Jo. Nějak v popisku, když už tady s náma Barmik je, tak bude jeho odkaz. Je to velmi vtipný. Kdyby si viděl, co on tady dělá na tu kartu. Co si děláš? Já tady dělám let's play. A ty mě rozesmíváš. Nějaký týpek, vole, tady to, s protějšímu týmu, on tady na ně, pff, a on prej, držu mu. Už máme tým. Už máme tým. Ty mám přestáň. Já tady mám lidem vysvětlit, o co v týmu opět jde. Držu mu. Já ho asi vypnu. Dobrý, OK, jedem. A teď, jestli se dozvím, že není Aura City, tak normálně roztřískám tebe. Proč mě? Ale, protože jsi Barmik. No, no. Hey, Steel Series, máš Skype? Ten pitomec tě hraje na angličanách. Frk. Ty vole. No tak je, tak tady ta mapa asi... Frkni ho normálně do konverzace naší, když jsi mě přidal. Ty vole, já ti jednu praštím, já jsem četl za ti vysvětloval, co ne. A ty, že máš někoho frkat. Frkat. No frkat, to jsi říkal ty? Já vím. Tak jo. No dobrý. Je to zase vlečný. Sorry. Možu. No jasně. No dobrý. To dobře, tady na té mapě se jedná o to, že... Musíme sbírat dráhokami z pavouků a když nazbíráme velký počet a dáme to vlastně turn in games, vlastně takže ty svoje gemy odevzdáme, tak budeme mít na lajně pavouky. Na všech třech lajnách. Já už doufám, že se mi to načte, už mě to nebaví, ale absolutně jsem za Anu Buraka ještě nehrál. Tady se bojím za to. Anu Barak vypadá, že se bude chovat jako Ramus. Ale nevím, no. Oh yeah. Tyra s náma na topu. Já už nemůžu mluvit a ten ještě pitomeček do toho se směje. Ježiš, nebych se slyšel. Jsem nejlepší. Neboj, nejsi, Barviku. Hele, já mě jedno, mě stačí, že ho neslyším a už vím, že to je Magor. No je Magor. Všechno je tu boží. Ach jo, tak jdem. Jdem do hry. Tady Barmik nám dělá krásnou náladu. Jaj. Hele, viděl jsi Fetipilu, potkal zajímavého člověka. Promiň, na to jsem se ještě nekoukal. Proč asi?
Jo. Jaj, já jsem kus vola. Já pak za ní neumím. Já jdu yellow jumpy, kryj mě. Dobrý. Já jí postřel, ale. Pojď. Pojď to na mě, je to kill, dáš mi first blood, tam oni taky. Počkej, jdu na first blood. Ty vole, barniku. Asi mám na to vstupat. Barniku. Klid hormony, babičko. Nejsi tady sama. Ty. Jo, tak jako tohle to fakt jako bude. Tady někde asi udělám, že to, že tady bude odkaz na Barmika, nebo asi v popisku videa. Jo, to musí být, protože jako kámo, kvůli tomu to bylo hejtovat, ty vole. No právě, no, ty, hele, každý chvilku ta hápilku, znáš to přísloví, ne? Ty vole, ne. Každý chvilku ta hápilku, to si když ta hápilku. A co asi má ta, někoho za vocát? Ty vole, já tohle to nemůžu vystříhat. Fajn, dobře, letecká podpora. Tam se letecká pošta. Letecká pošta. To je vůl. Letecká pošta. Hej, co jsi to šlehnul, ty. Výborně. Dámy a pánové, jako když vezmi, jsem s tím dělal 8 hodin na live stream. Ne, nevěřím tomu. Ty vole, YOLO jump ti vyšel, hele. A zpátky. Zaber to srdíčko, tak. Šikovná holčička. Normálně. To je pasivka. Já nechal teda. Skáču. Hezky. Jaj, má trošku si. Musíš smáčknout cutrlo až vždycky až na konci, u toho blízko. Buď ticho. Já jsem kvůli tobě mám fakt to cutrlo zmáčknul. Bacha, dámy a pánové, běž tam rychle. Pojďte rychle pomoct, ať tam řeknu barmik adresu, ona si bude potřeba skřísit, on se dusí. Ježiši. Co tě je? Co on tady bala? Kdo? No ten. Nějaká babička z Přerova, ne ty? Bez urážky pro ty, co jsou z Přerova. Z Přerova. To je město, ty, to je možná vesnice, ale... Existuje to, ty vole. Zpátky. Já si vůbec toho neužívám. Jako ten pitomeček se směl, že je zpřerovat, no. Už jsem ti poslal žádost. Ne, díky. Já se ženit nechci. To jsem ještě moc mladý. Trošku větší fail. Co? Ty vole, co ti je? Se směš jako důchodce, co nedostal penzi, ty vole. Ty vole. Já dneska nemám jako, to bude live stream, teda to bude video, už se na ní těším, fakt že jo. Co to je? Tě někdo šlápnul na rozkrok, ne ty? Já chci být slušnej, jak víš, jak by to skončilo moje mluva. Jaký vztahy? Křehký. To je hezký seriál. Velmi křehké vztahy. Jo, jsou křehký jako ten rohlík, co jsem si koupil dneska v Kauflandu. Ty jo. Ty dráčci, pavouci nám dávají, ty jo. Pojď yellow jump. Tak jo. Já jí nestih, já jsem kus vola. Tak jo. Ty to vždycky pustíš dřív. Dva, buď ticho. Já mluvím, já to nestih a ty to vždycky pustíš dřív. Vidíte, dneska tady je strandy 3 zadečky. Ano, to byly 6 půleček. Nebože. No, ten ti nepomůže, ten umřel. Jo, počkej, Kristus umřel, pardon. Chyba v Matrixu.
Zabil jsem. Ježíš Maria. Ježíši, co to je? Tady jich je milion. Já jsem je brouček. Pomoc! Ne, já jsem mrtvej. Já nechci být mrtvej. Kolik máme takedowns? 3, jo. Jo, ale máme nejvíc. 3 ku 3 killům. To jde. Ach jo. Ta Tyrell to taky schytává. Lidi, dneska to fakt neberte jako let's play, dneska to berte jako funny video. Tady s tím blbečkem. Bez urážky, jo. Má více zběratelů než já. No to jako nepopírám, ale když... Já jsem chtěl, že jako jsi taky dobrý, ale tak když myslíš, tak jo. Zpátky, tyjo, kam jdeš, Tyrell, jako... No, to začíná být zajímavý. Co je? Jaj. Ježišmarja, on je tady Anubarak taky. Hezky, killovali jsme. Hezky, kill. Pojď, to dáme. Hezky, quad kill, kámo, jsme dali quad kill jako tým. Já jsem si na penta kill, au. A hraješ Feze, viď? Feze. Takže se směš, no tak jako, co jsi to kouřil? Steel Series, kde seš? Jo, já jsem u babičky, dala mi buchty s mákem. No, to mu si dala buchty s mákem, ty, když to vyhlas. Mám mu taky rám. Buchtu, ale přímo na čumák. No, ty se nesměj, ty budeš ta druhá buchta, co jsi. Přišel mu brácha. Jo. A strejda, viď. A operovou postel. Jaj, to začíná být těžký. Víš, jak to říkám na toho sobě? Jsi hnusnej, až srdce bolí. Ty, co to mě je, ty? Já tě nechápu. Moje jeden dislike na víc tam jedna. Ježišmarja, a jo, on se na nás dívá. Ne, to je for. Ne. Nikolásek náš je... To je náš otázek. To je Splash. Jo, Splash, no, Splash. Ne, Splash, sesl. Musím vám říkat, že to je Splash, ty vole. Fleška. Fleška. Falešná pleška. Jaj. Tyjo, to začíná být zajímavý. Čok, zničíme to. Jo. To je zajímavá hra. Ještě se zasmiju. Ty kriple. Tak já jsem háj. Pomoc. Já jsem mrtvej. Tyjo, tak tohle, tak jako to, co tady bylo za kaši barmiku, jako... To jako to ani štyrlístek není tak jako na kaši. Jste měli kaši? Ne. Ale málem byla to... Kaše z Tyrell, vole. Jsem se v tom absolutně nevyznal. Ta si je dává, kámo, ta si je dává. Jaj, ona fakt zabila. Jaj. Hej, oni nejsou naši špatní. Jak by řekl Splash, nejsou špatní, ale já jsem lepší. A nebo jako... Musí jít chrápat. Ne.
A nebo jak by řekla babička? Australská řeka na čtyři? To se musím zeptat děda. Australská řeka na čtyři. No hele. Blbec na pět. Zkus hádat. Já si prdel. Cože? Cože? Co ti je? Prej, no já tady teď kouřím, no možná kouříš tak žvikačkový cigára, což to. Ježiš, ty kluci dnešní době nemají představ, jo. Žvikačkový cigára. To je tak starý jako já, tyjo. Libovi. Ježišmarja, my všichni utíkáme. Prostě libový. Jaj. Zkus to, no. Jen to zkus, jsi mrtvej. Ježišmarja. No dávaj na zadek. Jaj. Anubarak. To je jedno, klidně. Jsem trošku v háji. Dobrý, nejsem. Jaj. Ježišmarja. Dobrý, držíme se. Fajn. Ne, my se ještě držíme, to je, tak to je nápor. My držíme tlak. Dobře. Budu čekat. Ty vole, ty už to nehul. Ty už fakt to nehul, jako. Já jsem zase mrtvej. Proč schytávám nejvíc týmu? Tak poslouchej, tady má někdo zabití, dvě, ale úmrtí má 2,25. To je co, Barmiku? Mhm, 2,25, než on 22, on umřel dvakrát a 20 a umřel dvakrát a půl teď. Takže mu asi rozsekli břicho a nohy ještě šly, vole. Nevím jako, to je takový blbý počítání. Už to není tak zábavný. Barbiku, směj se! Dělej zařve! Já nebudu zvát. Dělej zařve! Nebudu muset jít. Ne, to to zapomne. Co mi nestává, abych mě takovýho blba každý den na videu. Ty, tak to ne, no. Dělej zařve! Ježišmarja, ty fakt radši neřvi. Jsem cítil, až se ti smrdí huby. To, hele, to tvoje pusa je bezdrátová, viď? Jde to cítit. Ne, pokus o vtip, jo, my jsme kamarádi, samozřejmě. Jsme kamarádi. My si máme rádi. Jo, když mi dá obsa písemku. No. Ty jo. Hezky mi to zničili. A jdeme dál. Jo. Ježíš, oni mají pavouky. No je. Prosím. Ne, prosím. Jo, já jsem přežil. Oh. Ale můj tým ne. Dobrý. Dobrát. Tady někdo za... Hej! Tady je nějaká zpráva NBC, no ne, že někdo zapomněl to. Vypnout chat. No. Tak to, tak hezky dobrý, no. Vidíš, co mám za blbce v týmu. Ty vole. Tak jedna žiletka, jedna žíla, jeden život, jedna chvíle. Jsem mrtvej. Přežil jsem. Přežil jsem, já to přežil. A já jdu radši rychle.
A ještě si dám asistenci. Hezky, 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 hezky. Jsem ještě skoro killoval, tyjo. Nic, já musím jít. Ne, ty teda nejdeš. Ne, blbečku, zapomeň. Ne, já musím jít, nebo musím... tomu Šulinovi říct. Jo, takhle. Já se vrátím pak. Zlo nikdy nespí. Tak se měj. Čus. Čau. Zdravím všechny do videa. Čau. Neodcházíš. Jo, no musím. Ne. No ale tak jinak budu muset přizvat toho Šulina. Vůbec nikdy nespí. No. Takže jako neviditelnej, ne ty vole. Ne, vůbec, ale ne, nemyslím jako toho, nemyslím tam tu osobu, myslím tu jinou. Jako? Víš, toho, z toho TFka teďko. Kašli na něj. Já přijdu tak ze čtvrt hodinky. No to už dotočíme, to už máme vyhraný. Ne, nemáme, oni nás dohnali, ty vole. Já nahoru nepomohl. Já musím jít. No nemůžeš jít, ty chceš jít, já to zapomeň. Už jdu pomoc, lidi už jdu pomoc. Už jdu pomoc. Aha, tak už nemusím pomoct, teď jsem přišel, oni všichni vyvraždili. No jo. Tak já už aspoň ta sranda z začátku, hlavně začátek rozjeho by se vám líbil. Asi budou hejty. Protože lidem se moc nelíbí, se takhle smějeme, ale tak jako putíš, no máme. Dobrou. Ale prostě se smějem, je dobrá nálada. Dobrá nálada. Jsou blbci náladě. Dej jim facáka po hlavě. Jo? Až se uvidíme, když to budeš mít na hlavě. To mi v pondělí přiletí hned kvačty. Zalhaní. Ještě šet. No nic, tak čus. Jo, tak se měj barmiku. Čau lidi, zdravím do videa. Jsi seš... Čus. Čau. Jdu zdravím do videa. Čau. Počkej, my už ničíme Nexus. Už Nexus zničíme. Už jenom 55% Nexusu. Ještě jsme killovali, pojď. Jo, vyhráli jsme už, hele, už je konec, už můžeš jít, už jsme vyhráli. Barmiku. Tak ten kripl už odešel. No nic, tak já doufám, že se vám líbil let's play, na gameplay tady s Barmikem. Myslím, že byla sranda, neberte to nějak osobně, že se smál, nebo tak. Jako byla samozřejmě sranda, jo. My se, jako máme dobrou náladu, teď mě potrol hrozně TFku, tak samozřejmě je v náladě a taky. Takže si mějte krásný zbytek dne nebo večera, protože se na mě díváte. A mějte se krásně, takže zatím. Ahoj.